Na krmelec! Tomu říkáte popres nejlepší redakci Krmelce, co tady kdy byla. Tak ještě jednou! Nyní přejdeme k samotnému předání. Já bych prosil Pepu Lastovičku, aby se urychleně dostavila plát. Pepo, nestýď se! Není? Tak Vašek! No jo. Necyklekni. A opakuj po mně. Zvedni pravou ruku nejdřív. Přísahám, že budu krmelec ctít a chránit vlastním tělem. Že nikdy nedopustím být sebe menší snížení kvality. Že nikdy nedopustím být sebe menší snížení kvality. Že když budu mít na krku uzávěrku a maturitní zkoušení z českého jazyka, dodělám krmelec. Necháš to? A na věky věku budu uctívat současnou redakci. K tomu mi dopomáhají Bůh a já. Tady máš. Tady máš. A tady máš. První velmi tradiční ceně, a to je cena nálevu. A tu získává ignorant roku, kterým letos je Zdeno ze 3. B. Zdeno, pojď sem. Pojď mezi nás. Pojď na obě kolena a přisahej. Slibuji, že jako ignorant roku nebudu sbírat známky, ale maximální skóre. Do školy budu chodit za 5 minut 12. A to pouze 3krát do týdne. Slibuji, že budu vyhledávat partnery opačného pohlaví. Výjimku udělím pouze přátelům z vedlejších tříd, kteří říkají nadměrně slovo prdel či buzna. Slibuji, že nálev budu chránit před zlotřilými oktávány a závištílými áčáky. A v časech nejhorší nouze je uchováme ve vlastních tělesných schránkách. Tomu mi napomáhá i nálev. Jak je to starý, to si stojí. Našeho gymnázia! Je to cena Mazáka a Bodyguarda! Takže jsem Bodyguarda. Takže cenu Bodyguarda nejsilnějšího chlapa na Gimplu, který byli teďka 2, dostává Vojta Kabelka!
Takže, Jirko, Kabelko, budeš nám to něco muset slavnostně slíbit. Odpřísáhnu. Takže, opakuj po nás. Přísahám a volám ředitele Čepeláka. Přísahám a volám ředitele Čepeláka. A bývalé mazáky. A bývalé mazáky. A budoucí mazáky. A budoucí mazáky. A všechny bohy a